Následují majetkové materiály. První je uzavření smlouvy o budoucí smlouvě zřízení věcného břemene ve věci veřejného osvětlení na ulici Černohorská. Poprosím pana inženýra Suchomela, aby byl k dispozici pro případné dotazy. Rovnou otevřu rozpravu členů zastupitelstva. Chci se zeptat, to trochu souvisí, já jsem to zapomněl v tom rozpočtu, tam je těch zároček víc. Probíhá tam při té přípravě jednání se správci ostatních sítí, aby jsme se dostali jak z Brněnskou nedávno do situace, kdy jsme za roky znovu rozebírali vozovku chodníky, protože byla potřeba položil, jak říkal. Já nevím, jak je teda Černohorská nás celé s napětím, ale toto je pouze prodloužení stávající řady veřejného osvětlení, tak aby se Černohorské mohlo na tyto. Nicméně naše ale byla Dvořáková, může využít jako Dvořákovou vlastně máme v rozpočtu víceméně z popudu práce sítí nízkého napětí, protože oni tam chtějí realizovat rekonstrukci, my vlastně jako připoloží a rekonstrukci dalšího se k ním připojíme. Děkuji. Tam se veřejnosti, zda jsou nějaké dotazy k materiálu. Nevidím, nechám tady hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje uzavření smlouvy o budoucí smlouvě o zřízení věcného břemene mezi městem Tišnov a tak dále. Dle návrhu usnesení. Děkuji vám.